Vašku, z terasy se nehneš, dokud nepřijdu. No jasně. Pitomá, já bejt tvým tátou, tak tě seřežu, že si týden nesedneš. Jsi v pořádku? Jo. Co nohy? Zamotaný. No, tak si stoupni. No, stoupni si pořádně. Odkud seš? Od Sněhurky. Od Sněhurky? No, to mám teda radost. A s kým tu seš? No, co na mě tak koukáš? S kým tu seš? No přece s mámou. Tak, vem si liže. A máš